Buď jste prožili rozchod, najděte si jinou sračku. Zdravím rovna, vítám vás na mém kanálu, kde nepřirozeně naseru na lidi. Tak dnešní video bude trochu jiné, protože budu mluvit o třech rovna, který mě serou. První věc, která mě serou. První věc, která mě sere, je překvapivě na Facebooku. Kurva, mě nezajímá. Do prdele, když tak trpíte, do prdele. Tak možná ta základní věc by byla neříkat to všem lidem, do prdele. Když lidi poustují takový ty strašně úžasný obrázky. Hovna, ty vole, ty lidi, co to dělají každý skurvený den. Prostě tohle je naprosto retardované. Bělící zubní pasty. Možná jsem jediný na této planetě, který má žlutý zuby a prostě bělící zubní pasty pomáhají. Začíná mít takový pocit, že bělící pasty penisu jsou to prášky na zhubnutí penisu nebo prášky na zvětšení penisu. Nejlepší samozřejmě na tom je to, že v koupelně mám absolutně bílé stěny, takže můžu v zrcadle krásně vidět ten rozdíl. Ten nádherný odstín mých krásných žlutých penisů. Já si kupuju originální věci, abych byl odměněn nějakou blbou ochranou penisu, která akorát komplikuje všechno ostatní. Jde to blbě nainstalovat, nefunguje je to a pak to dělá různý hovadiny. Porno průmysl. Tak si koupí originální DVDčko, aby se potom musel koukat na reklamu, že nemá kouřit dva čuráky s dvěma čurákama. Ty vole, děkuju. Nejlepší jsou pak ty americký protipirátský reklamy, ale tohle je řešení. To retardovaný. Takže to je jasné všechno, co jsem tomuhle chtěl říct. Pokud chcete, tak musíte kouřit dva čuráky. Zatím se mějte a čau.